Takže dobrý den, dámy a pánové, zdravím vás u dalšího videa. A tentokrát je to trochu jiná hra. Jmenuje se, myslím... teď mi vypadl ten název, ale mohli jste to tam vidět v tom úvodu. A je to tak trochu funny, protože ještě to neumím moc ovládat. Teďka to hraju teda po druhé, jo, abyste věděli, ale je to hororová hra, takže... Máte tady několik postav. Nedá se něco udělat s tím zvukem? Nedá. Kurňa. Máte tady několik postav. Takže... Počkat, X. He... Co vole, kdo seš vole? Zase to zhaslo. Proč to zhaslo? Pomix. Co tady svítí? To je nějaká baterka asi, co mám. Jo, nějaká. Hej, já držím chlapa, ne, kurňa? Ty vole. Jo, vybitá brokovnice, hej, ty seš fakt profík, ty vole. No dobře, tam nechci. Co teď? No co bude? Každopádně to je celkem funny. Hej, jo, tady jsem ještě... Tady jsem ještě nebyl. Počkat. Zetko na tebe, ty zmrde. Mám něco v ruce. Něco, co žije. Ty vole, nás je tady víc. A já můžu vlastně měnit ty postavy. Jo, můžu. A můžu měnit ty postavy. No, ty seš ne... Ne, ty ne. Ty seš největší skill, vole. Budeš, vole. Budeš trpět, pičo. Co to je, vole? Pičo... Hrabě? Já jsem šlápl na hrabě? Ne, vole, to jako... To fakt ne, toto. Co je tady? Počkat. Kam s tím? Ne, no, zoznáně šlápne někdo, to musím někam zahodit. No, to nechci. Sakra! Sakra! Jsem si je nastražil teďka, ty hrabě. Musíš mi pomoct, dívko. Jo! Mám je! Zahodě, zbav se jich! Ty vole, kam s něma mám jít? Nevadí, necháš si je zatím v ruce, já budu... jo, mega voda! Jsem ve vodě, ty vole. Ale já tam v té vodě nechci být, protože já si skapu, ty vole. Tady je Z-ko u toho. Jo, to vezmu ten batoh. Něco vypadlo. Co to je? Co s tím? Ježíš, promiň! Promiň! Ty vole! Ne! Dobrý? Kde seš, ty mrtko? Ježíši! Do prdele! Já se to musím zbavit, tady těch věcí, hned! Táhni do řiti, vole! Už tě nechci vidět, čuráku. Co je tohle? Co to je? Sedu na to, vole. Ježíš, to je nějaká kovadlina. Tak tohle ne. Toto fakt ne. Oh!
Ne, počkat, já jsem tam špatně postavil. Ona tam nestojí tak, abyste to neviděli. Počkat. Jo. Ty pojď, vole, ty jsi maník největší. Nemůžeš něco, Zetko? Wow! Wow! Vole, jsi sem, vole. Dobře, vole, než to prove... Ah! Jak si můžu vzít své věci? Jo, tak to... Obrovsky dobrý. Počkat, do toho to nemůžu jít, tak já tady navštívím svého kamaráda. To ani myslíš vážně, vole, přestaň s tím! Tam děláte grupáž na tom záchodě, že? Já to vím, co je tohle. Co to je? Pičo, pojď sem, zmrde. Kašlu na to. Nakopni to, vole. Ale pozor, s tím to opatrně, s tím to... Říkám s tím to opatrně! Ježišku, co je? On je mrtvej. Ne, prosím! Žij! Dobře, mám ještě tebe. Pojď, jdem. Musíme to přežít. Všechno. Co? Ne, přestaň blbnout. Oh, tma. Co je to za hudbu? Proč je takový klavír? Nemám rád takové klavíry. Oh, světlo. Co to je, ty vole? Jo, to seš ty, ty vole. Něco tu chrčí. Počkat, dám si pauzu a zatáhnu si okno, ať tady nesvítí tolik světla, ať to víc vidím. To bude určitě fajn, ne? Víc fajn, než to je teď? Oh, už je to trochu lepší, ty vole, ale jsi mrtvej. On nežije. Nevím, nechápu to. Jdem. Seru na tebe, seš tuhej, vole. Počkat, počkat, počkat. Tady něco je přece. Baterka! A svítí! Wow! Jak se stavíme dostat ve... Wow, já mám svítící baterku. Oh! Mám zbraň! Mám zbraň! Nedotkne se mě nikdo, kdo nemá! Co je to za zvuk? Vem si to! Proč to dělá takový zvuky? Když něco položím. Nebudu nic pokládat, dobře. Prav. Kurva. Já nemám svůj kosák. Vem tu sekeru. Vem tu sekeru. Vem ji. Budeš se na má, rozumíš? Jdem. Vy tady serete, dobrý. Váš jsem tam pěkně uklidil. Já jsem debil, normální debil! Debil jsem! Přestaň srat, ty vole! Pojď! Nenecháš dámu ve štychu, vole, kde je to? Jo, tady je něco. Jdem! Dobře. Já vím, že to poslední týdny pro vás bylo hororové, ale rozhodně už tady
končí sranda. Já jako vím, že se s váma... Vole. Nasrat, tam nic není. Taky nasrat, taky tam nic není. Na čem to jsou? Vole. Co tady? Wow. Ne, přestaň blbnout, vole, x-ko. Zasnu, dobře. Taky zasnu. Masko! Mlhá po ránu! Wow! Ty pičo, já jedu, ty vole, wow! Mega, hej, toto budu dělat každý den? Tohle vážně budu dělat každý den. A hop. Nemám tu masku! Hej, ale dost! Nemám tu masku! Dejte mi moji masku! Oh, x-ko. Co to je? Seru na to, nechám to jet radši. A do teďka to nejelo a taky že... Co to je tohle? To tady bylo i předtím? Dobře. Necháme to tedy tak. Pojď vole. Vypni tu baterku, ty kriple, už je ráno. Budu to... Ježi, ty jsi mrtvej! Ono vás je tady vlastně víc mrtvých, že? To je blbý. To je blbý, já vás tak lituju. Z. Jo! Mám sirk! Ježiš! A! Ah! Hořím! Do vody! Do piče! Oh! Ne, prosím, ne, už mi to neděje víc. Ty zůstaň tam, kde jsi. Pěkně v bezpečí, co je tady? Oh, ne! Co je to za hru tohle? Co to je jako... A proč jako mám a možnost vůbec být jako v takovémhle stavu, když jako mi stačí takovýhle stav? Počkej, můžu to přejít, aniž bych se... Nemůžu! Nemůžu! Damage, to je damage! To je damage, počkat, takže... Musím se z toho nějak vysvobodit. Kde jsou ty zápalky? Ne, fakt přestaň žertovat, vole. Já si všecko si... Jejda. Jejda. Jak uhasl? On uhasl. Co to z něho je, ty vole? Ne, počkat. Tak a dost. Jdem to vyřešit. Já vám to tady vyřeším takovým způsobem. Já tady uvidím... Ne, to si vezmu sebou. Pojďme jdem, ať to má... Počkat, to bude... Jo, já už vím, čemu to je. Kurva. Já si spalil všechny... Ježiši! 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 To máš, ty zmrde! Ježiš, tady jde zapnout! O bože, prosím, ne, prosím! Prosím, ne, prosím, ne! Ne! Oh, už je to za náma! Kde jste vy, čuráci, vole? Ježiši! Jak to tam zjevil, tak hajzo! Ne, ty vole, ne mě! Ty jsi úplně čurák, vole! Poslouchej! Ježiš, ho to netrefilo! Já jsem to myslnul! Really? Ty zmrde jeden, vole, s chocholkou na hlavě, vole, ty dostaneš! Ty vole! Hej! You, your dog and your friends are dead. Můj dog? Já jsem neměl psa! Ha! Tak to ne teda. já jsem zabil 3 lidi, pak jsem chcípnul a ještě jsem stihl zabít psa. Tak,
Jo, ten pes, ježiš, já jsem si zabil psa, já už si to vzpomínám, já jsem debil. Ach jo. No jo. Tak nic, dámy a pánové, doufám, že se vám líbila první epizodka tady té strašně moc funny hry. Je to, to mě baví teda jak svině, je to záživné, je to hlavně akční. Takže určitě toho bude víc a doufám, že se vám to líbilo. Tak zatím, nashledanou.